Čau lidi, tohle je obyčejné video, nic chytrého mě teďka nenapadlo, ale budeme dělat vlastní příchuť bonbonu. Máme tu melon, 2 rikoly, brusinku a černý rybíš, plus základ 3 bonbony. Tak, první věc, co uděláme, je, že nakrájíme tenhle melon krásný. Takže krájíme. Takže já se vám ozvu, až jak to dokrájíme. Tak zatím čau. Takže tak lidi, máme to hotové. A teďka si nadrtíme tady rikoly a nasypeme tady do melonu. Takže se vám ozveme, až to budeme mít nadrcené, takže zatím čau. Takže tak lidi, nakonec jsme se rozhodli, že ty rikoly nebudeme rozbíjet, nakonec nám to moc nešlo. Skoro všechny skončily na zemi a už jsou opláchnuté. Takže teďka tam dáme tyhle krásné nakrájené bonbony, takže se ozveme, až to tam bude. Čau lidi, nakonec nám z toho nevyšly bonbony, vyšlo nám z tohle. Nakonec jsem neměl jak to strčit do mrazáku, takže z toho nemáme bonbony, máme z toho takový plivajs. Ale za 10 odběratelů tohle uděláme a budou to bonbony. Takže tohle video končí. Děkuji, že jste se dívali. Nezapomeňte dát like a odběr. A zatím čau.